Díl číslo 2. Zbojník Karlovice a Ranč Nevada. Délka celé trasy je 7 kilometrů. 3, 2, 1, teď. Aktuálně vycházíme od Čanderky zpět k rozcestníku Dlouhá řeka. U rozcestníku odbočíme mírně doleva a budeme stoupat přibližně 1,5 km do kopce. Po pravé straně míjíme první záchytný bod, neboli naučnou tabuli, a pokračujeme dál. A teď už se nacházíme u dalšího rozcestníku, na kterém už vidíme, že ke Zbojníku a Karlovici zbývá už jen pár kroků. A opět tu máme další naučnou tabuli. Jak vidíte, tak si tady můžete opéct i špekáčky, protože tábořiště je nachystané. A teď už pomalu, ale jistě směr Karlovice. A pokračujeme dál. Teď nezbývá nic jiného, než přibližně 1 km do kopce pořád po asfaltové cestě. Po pravé straně máme opět další záchytný bod, který je tady velmi důležitý, protože kousek za ním odbočíme vpravo na vyšlapanou cestu, po které půjdeme přibližně 500 metrů dolů. Po levé straně míjíme vysílač a pokračujeme něco málo přes 1 km dolů, tentokrát už po asfaltové cestě. Z kopce dolů se můžete kochat krásným výhledem na Buchlovice nebo třeba i výhledem na Javořinu. Na další odbočce se dáme doprava a pomalu se blížíme k Ranči Nevada. Než se ale k samotnému Ranči Nevada dostaneme, tak ještě procházíme částí obce Buchlovice Újezda. A konečně jsme u ranče, kde můžete vidět jak koně, tak velbloudy, osly nebo třeba i kozy. A teď už pojďme honem rychle na kemp dát si něco dobrého na zub. V dalším díle se můžete těšit na krátkou trasu, která bude turisticky i gastronomicky bohatá. Tak nás sledujte.